Krásný je vzduch, krásnější je moře. Krásný je vzduch, krásnější je moře. Co je nejkrásnější, co je nejkrásnější? Usměvavé tváře. Co je nejkrásnější, co je nejkrásnější? Usměvavé tváře. Ono to vzniklo tak, že už v tom 89. roce, už před koncem roku, už se v Praze vytvořilo občanské forum, které vědělo, že je potřeba vyjíždět ven z té Prahy a předávat ty informace o tom dění dál. A takže i sem do Vysokého Mýta jezdili různí představitelé, ne tehdejšího státu, ale spíš ti, kteří byli z jiných stran, ne z té komunistické, těch tady nebyl nikdo samozřejmě, ale dokázali přijít a říct nějakou vizi, jakou by si přáli. My jsme hned v té první fázi se snažili dělat co nejvíc shromáždění, na kterých by se lidem dostali informace. Takže my jsme každý týden minimálně jednou, někdy dvakrát dělali shromáždění buď v M-klubu nebo v Šemberově divadle, podle toho, jak jsme se odhadovali, kolik by mohlo přijít lidí, kde se každý, kdo se přihlásil, tak mohl říct svůj názor na to, co by město nejvíc potřebovalo, čím by se to město mělo zaobírat. A tam se tvořila skupina těch lidí, kteří byli ochotní se nějakým způsobem na té práci podílet. Já jsem tady byl někdy v tom lednu 90. roku jmenován mluvčím občanského fóra na základě to, že jsem dojížděl taková spojka z Hradce Králové, doktor Sova, který jsem jezdil, který nás informoval a který nám pomáhal zajistit, jak ty lidi, kteří měli lidem co říct a kteří měli jaksi nějakou vizi, kterým směrem by se to v tom státě mělo ubírat a především šlo o to zajistit svobodné volby. Pevný je stůl, pevnější je hora. Pevný je stůl, pevnější je hora. Co je nejpevnější, co je nejpevnější, ta člověčí víra. Co je nejpevnější, co je nejpevnější, ta člověčí víra. Bakalář, ano, tak tam ten dům měla obsazený sovětská armáda a tam byla komandatura takzvaná. Na tom domě neustále vlála sovětská vlajka v Československu na náměstí ve Vysokém Mýtě. A to, jak si jsme nesli velice těžce, a tak jsme zorganizovali takový pochod, kde se scházeli dvakrát týdně na náměstí, to byly demonstrace, které vidíte dneska v těch různých videích. Dneska bychom ty lidi tam zahnali jedně, kdyby tam byl koncert, já nevím, jaký skupiny, tak možná přijdou, ale kdyby někdo řekl, pojďte jdeme demonstrovat za něco, co by nám mohlo něco přinést, tak si myslím, že tam sejde pár lidí, ale to není podstatný. Tehdy byla úplně jiná doba. To nadšení, že se to nějakým způsobem začíná hýbat, bylo obrovské a ty lidi byli ochotní jít kdykoliv a kamkoliv. Přestávali se bát, oni viděli, že už není nikoho, kdo by je honil, kdo by jim nakazoval, že tady nesmí být a toho jsme si nesmírně vážili a proto jsme zorganizovali ten taková první větší akce, ten pochod, kdy jsme vyšli od budovy úřadu k té komandatuře a tam jsme tomu plukovníkovi, který tam měl službu, předávali petici, ve které jsme žádali okamžitý odchod sovětských vojsk z Vysokého Mýta. On z toho měl takový vztah, že vůbec ani nevylez ven, poslal vojáka jenom s bajonetem, který to převzal a dušoval se, že mu to předá a šli jsme dál, obešli jsme náměstí a šli jsme tady pak
tou ulici Litomyšlickou bránou a přes 35 do sídliště, které bylo plné, ty činžáky všechny, to měli obsazený Sověti, no, tam bydleli ty rodiny jejich. A my jsme byli, to bylo to, já ze sebe nechci dát nějakého hrdinu, ale tehdy prostě kdyby někdo tam způsobil něco jako, já nevím, vidíte, že různé demonstrace třeba v té Paříži přecházejí v to, že lidi se začnou buď prát, nebo začnou něco zapalovat, nebo začnou něco házet, což si někdo myslí, že v tom davu ho není vidět a že se dá za tohle to schovat, tak z toho jsme měli obavu, aby někomu třeba luplo v bedně a nepokoušel se o něco takového, anebo aby někdo z těch rusáků tam z toho okna nezačal, ale naštěstí to musím zaklepat, se nikdy nic takového nestalo a prošli jsme až do toho sídliště, kde jsme vyhlásili tedy požadavek veřejný, že chceme, aby v co nejkratší době odešla sovětská vojska z Vysokého Mýta, aby se dostal na svět a ta demonstrace skončila velice jaksi v klidu, hrála se hymna, rozešli jsme se a to bylo takový největší snad shromáždění, který já pamatuju. A potom ještě bylo obrovské shromáždění, když opravdu ta vojska odešla všechna. Tak jsme udělali den otevřených dveří ve všech kasárnách. Všechny kasárna jsme otevřeli. To dneska si málo kdo dovede představit, že to všechno bylo obehnáno ploty, všechno bylo obehnané vosnatýma drátama, všude byly jenom buď dvířka nebo brány, které se odevíraly, jenom když tam bylo ruské auto, nebo když jinak se tam nikdo nedostal za ty zdě. Fotografovalo se tajně různě ze střech, když někdo něco chtěl, ale to lidi měli obrovský strach, že prostě se jim něco stane a že by byly tahány po soudech, takže se to dostalo na světlo světa až po tom jejich odchodu. A tak to byla první taková akce, abych se k tomu vrátil. A tím se, jak si to občanské fórum dostalo do povědomí lidí, že to bude někdo, kdo se bude snažit o zlepšení situace ve městě. Pustá je poušť i nebeské dálky. Pustá je poušť i nebeské dálky. Co je nejpustější? Co je nejpustější? Žít život bez lásky. Lásky. Co je nejpustější, co je nejpustější, žít život bez lásky. Jinak já nevidím jedinou oblast, ve které by bylo líp, než je teď. Ta svoboda, která dneska je, my si neumíme vážit. Mocná je zbraň, mocnější je právo. Mocná je zbraň, mocnější je právo, co je nejmocnější, co je nejmocnější, pravdomluvné slovo, co je nejmocnější, co je nejmocnější, pravdomluvné slovo. Velká je zem, šplouchá na ní voda, velká je zem, šplouchá na ní voda, co je však největší, co je však největší, ta lidská svoboda. Co je však největší, co je však největší, ta lidská svoboda.